Tak si zase hraju, je noc, tak máme to klid. Jednotka je načtená. Tady to máme. Zálohu máme. Je to může vypnout. A co pak nám to tady dělá? Okamžitá. Tak. To odpovídá, všechno komunikuje. Jak se podíváme, co tam do nás chtějí. Jasně, to jsou ty mapy z toho druhýho. No jasně, to není natočení. A to je pohodě. To je trošku čerpadlo. Dva chybový kódy, čtyři chybový kódy. Takže šup s nima pryč. Na zrcávady na eku. Jasný. Tak. Já tady to nechci. Takže tam nemám žádný data v tom. To nechci. Tady máme. Oho, to víš, že jo. Jo, to jsem chtěl. Připojení máme. Připojení typu manažer máme. Počet chyb. Nic. Výrobce adaptéru, jasný výrobce adaptéru. Co to tady máme? Jo, že mám otevřený mod, to je jasný. Hlášení v pořádku. V pořádku, rychlý připojení, rychlost v pořádku. OBD protokol v pořádku. Výrobce vozidla neznámý, VIN-kód, kalibrace. No a tady máme, co všechno mi to podporuje za signály, za senzory. Tak, verze aplikace. Profil. Vyberte profil na čtení. Jo. Pravit. Jsem
Vánička RPM, to by šlo. Uložit. Jo, už je to tam. Teďko, potřebuji spustit ten test. To spojení to tady. Jo, obnova dat, no to bude trvat asi 20 let. Šestý to mám, jo. Ne proto. To je na dlouho tohleto, takže já zatím to video přeruším, protože tohleto načítání je vždycky strašnou dobu. Takže teďko se mi udělá záloha a mělo by to být funkční.